Jak hodnotíte spolupráci s českými úředníky v Bruselu? Tu hodnotím výborně. Tady já spolupracuji ať už s lidmi z ministerstva vnitra, ministerstva spravedlnosti, ministerstva financí a ty lidi, kteří jsou zde v Bruselu, jsou skutečnými odborníky. Je neškoda, že když skončí jejich mandát, tak v České republice se zpátky nemají kam vrátit a zbytečně nám utíkají opravdu velice dobře kvalifikovaní lidé, kteří mají obrovský povědomí. Jinak ta spolupráce z mé strany je hodnocena na vysokánské úrovni a jsem rád, že můžu říct, že Česko zde v Bruselu reprezentují opravdu kvalitní lidé. A myslím to od velvyslanců až po konkrétní úředníky.